Drž si zápěstí hore. Vždycky, hej. Hlavně keď chceš chodit vršok, vždy ho musíš držet pevné. Tak to se trénuje zápěstí, no, chaláni. Vršok. No. Že Richard to tahal i trošku nahoru. Crawl over, víš, přes něj trošku, jakoby. No. Tady si tam tlak. Ještě si zapěstí musíš ho ne, víš? To je o tom, aby si trénoval fix. Jo, protože a já povoluju, jo. Chopat na to poň, že tebe vlastně zapěstí utěká, hej? Ty si ho nedržíš, já se musíš soustředit, víš? Jo, jasně. Přemýšlím, že jsem ti ne. Pojď ještě raz. A ještě. Musíš začínat hlavně vpredu. Hej. Ať jsem pod ním. Až vždycky ťaháš vlastně až dozadu, hej. Jasně, loket pod Aby si čo najviac vytiahol ten biceps, hej. Jo, takhle mám dobrý úroveň. Lebo ty keď začínaš nižšie, tak tá trajektória je kratšia, vieš. Dobre. No, takže. Dobre, Tomáš, no poď. To je fakt, ty vole, jak to někdo umí, tak to je... No, poď. Skvělý spodek. A už nic nemyslím, ty vole. To je čisto, každý to má úplne inak, vieš. Napríklad Igor Vrabel štartuje tak, že si dáva nohu sem, hej, vieš. A ide proste, vieš, a ide aj vršok, hej. Vieš čo myslím, proste to máš také... No posledně tady ten, vole, vlasatej, ten byl celý na stole, ten byl takhle, vole. Jo. Ondra, ten blondýna. Hej. Jak páčil, vole, a zmadla si, upravil vlasy a tam taková faul. Hej, ale on vyhral tiež majstrovstva, ne? No, Jo, on má do 65 kg. juniory. A on je dobrý na to, že? Ty juniory vyhrál někde, kde to bylo, Slovensko? Hej, to neviem. Maďarsko, myslím. Maďarsko bylo. Poďme spolu. Jo, ať jsme bez podku, ale to jsem nechtěl. Ruku, heš. No, Michal taky dobrý vršek, ne? Ty vole, jak si přehmál ten hajzl! Jak to přehmát, ty vole. To bylo dobrý, ty vole. Dobre? Jsi mě nechal, ne? Ne, už jsem tam, však jsem to zlý boluho, vieš. Keď stratíš na tréninku zápestie, tak proste vždycky púšte, hej. Nebojš sa ukurviť, to je jasné. Jasné, lebo nejde o to, aby si boli, akože jasné, že na súťaži, keby som cítil, tak urobím, Jasne, dead man's race, ty vole. keby som vyšmykol, vieš. Jo, že by sme Ale šli by som proste niečo, faul. Ale vieš, tu ide o to, aby si
natrénoval. No. Tak pojď. Dobré. To se drží ten vlasatej, tyhle, ten se drží úplně takhle. Brejlatý vlasatej, já nevím, jak on se jmenuje. Brejlatý? No ten, jak jsi říkal, že je hubený a všechny dává. Kerboš. Ne, to je ten... A on není vlasatý. Rudolf Stezka. Stezka. Není to je? Ale právě. Ne. On fakt má pak, že drží to je úplně Stezka, takhle. ten bez malíčku na levočce, nemá malíček. A vím. Může? Dobré. Tahaj. Já myslím, že Ríša nemá moc staminu, ty vole. Jsem pocítil na minulých trénincích. Ze začátku do extra. Teď už jsem piči. Hezky. Jo, to už jsem piči, to už mě tam nepustíš, jasně. Víš, čo myslím? Takže Ty to musíš sa sústredovať na to, aby si to ťahal, že neťahať sem, ale ťahať to do maličku. Jo. Tak to prelamovať, vieš? Tak. Jasně. To jediné môžeš robiť, ja sa stále budem snažiť. Ty vole, to je na ten malíček brutus. Ale tu musíme mať prsty sperné, vieš? Spocený nějaký, těma. Jo, máš pravdu. To trochu cítit. K sobě ještě tahej trošku, nejenom do strany. No. Hezky. Začku se. Mám nějakou takovou hrštku. Dobrý? A mě tam vyskočilo jenom. No já jsem to cítil, ale Já když to nemám takhle, tak mě tam No vyskočilo. tak si to zavři. Se asi snažím teď čuráku, ty vole. Pojď si to zavři, já tě nechám. Pojď. No, tak pojď. Zalamuj to zapestia. Ale hrát si. Musíš to pevne, vieš? Poď, drž to, poď. Poď, zatni sa. Takhle nemůžeš, vole. To bych taky mohl být tady už, vole. Hezky rovně. Hezky rovně. Ať si to povolám už. A tam hajzl to To už pustí, to už keď prehráš, už pustí, vieš? Teď se pustil hodně už. Nevím, není to tím, že nejdeš tělem? Přijde, že tam necháváš tu ruku tak jako nepospat. Ja, preto ty musíš stále stáčať, vieš? Nemôžeš... On musí držať, vieš? To nedrží. Takže tam bude to... Tak. A drž to zapestie, Radek, no. Drž si zapestie. Stále ho stáčaj zapestie, vieš? Stále ho stáčaj. No, a stáčaj ho. Tak. Drž ho, dobre. Pičo!